Já jsem tehdy byl takovým hloubavcem, zasněným, blouznivcem a lidé racionálnější mi říkali, prosím tě, ty vůbec nechodíš po pevné zemi. Ty někde poletuješ ve vzduchu, místo aby si dával pozor, aby si nezakop, ať už obrazně nebo skutečně. Takže to mě inspirovalo k tomu, abych se k tomu přihlásil, k této charakteristice, že mám v hlavě spíš vzdušné zámky, než pevnou zemi. A co se týče toho, jak vznikl ten zápis, pochopitelně, že už jsem ho trošku začínal skicovat, ale z důvodu už nevím jakých, jsem se dostal k čistopisu partitury a k rozpisu jednotlivých hlasů až v noci před nahráváním. Ale skutečně v noci, ano, já bych to nestihl za 2 hodiny, ale seděl jsem u toho asi 8 hodin a ještě v 8 hodin ráno, ještě v 8 hodin ráno jsem dopisoval jednotlivé hlasy a tehdy ještě nebyly, myslím, kuličkové způsoby psaní, takže jsem musel psát inkoustem a když jsem to konečně stihnul, čemu jsem vlastně během noci nevěřil skoro, tak jsem si řekl, ale to mi něco připomíná. No jo, přece Mozart, když v Praze dokončoval svou operu Don Giovanni, tak předehru psal ještě celou noc před, ne nahrávání, ale před zkouškou. Ano. Čili on přinesl takzvaně ještě vlhké noty s nezaschlým inkoustem a ty se rozdávaly hned na pulty. Ano, čili to byl náš případ, že to nebylo před publikem, ale že to bylo před strašákem daleko obtížnějším, asi se před mikrofony.